Tak u vás je to součást taky vaší práce i herecký, tak obě pracujete jako herečky taky, že jo? No a k tomu bychom mohli udělat můstek, že jo? To nemusíte říkat, můstky neexistují. To říkají jenom, vždycky, to jako když říkají lidi, teď jste mi nahrál na to, že chceme říkám, s Miriam to říká. Udělat představení, které by mělo mít premiéru na podzim. A rádi bychom vlastně už malinko dali na vědomost, že teda to představení připravujeme a bude to právě představení z dubbingového prostředí. A to může být dobrý. Konkrétně na Dubbing Street. To jste možná zažil? Dubbing Street? Já znám dubbing. No. Takže víte, co je Dubbing Street, jako opravdová Dubbing Street, že to není ten seriál, ale že to je ta chodba, kde je ta drbárna, ta společenská záležitost. Tam byly ty studia, tam se sedělo ze všech těch studií. Tak dubbing byl vždycky drbárna. Vždycky. No, ale teď už se s nikým nepotkáte. Do dneška, jo, to možná právě nevědí jako diváci, protože jsou zmatený tím seriálem Dubbing Street, jo, kde to bylo úplně o něčem jiným, ale opravdu to, jak říká Stáňa, na Kavčích horách chodba, kde je prostě 6 studií a vlastně tam začínalo plno dnešních jako dobrých třeba dabérů, tak tam prostě přišli ráno, tam si sedli a čekali. A najednou se ozvalo, je tam někdo, komu je tak 51 věta a už tam někdo běžel, nebo potřebuje tady nějaký sbory. A takle vlastně začínalo. A ještě mě řekněte, já byl ještě placený od frekvencí, ty byly 2 hodiny. Ano. My byli jako taxikáři vlastně. To bylo za 2 hodiny a když jste začala další frekvenci, 10 minut, tak už jste měla byla další. Byla ta raní, že jo, potom byla dopolední. No ale my měli po 2 hodinách. My jsme byli na frekvence tak. My jsme byli vynervovaní, protože jsme milovali přesáhnout tu další třeba o 10 minut. Jasně. Protože jste jí měla placenou a mohla jako jste jít domů. Frekvenci. A někdy nám ty produkční to tak natáhli. Takže jako jsme udělali 2 frekvence, ale i když druhý jenom 10 minut. Stačilo se zapovídat na té Dubbing Street, že jo? Tam se zapovídáte a už se protáhne celá frekvence. Když přijde režisér ze studia a zapovídá se taky, no tak se to protáhne. Ale dubbing byl hrozný, poměrně to bylo furt vetně. To je do dneška, no. To je hrozný. No, pro myši, ale. No ne, no tak ale přeci jenom musíte to jako na to vidět, že jo? Já vím, ale... Máte lampičku to já vím. Jestli můžu, tak mně se občas stává, že já místo do mikrofonu mluvím právě do té lampičky. A zvukař třeba říká, co? Já tě neslyším, prostě mluv na mikrofon. A říkám, já mluvím na mikrofon. A ona je to ta lampička, že jo? Je vidět, že jste jaksi tak technicky disponovaná. Je, no. Obojí je černý a máte tam tu tmu, takže to vypadá jak lampička. No tak, taky to je proto, že mikrofonem si neposvítíte, takže si to nelze plést, ale... Je možný, že kdyby vám dali nějakou jiný tvar té lampičky, že byste si to nepletla. Ale to, jak je to pořád v té tmě a s lampičkou, ono je tam atmosféra, jako kdyby člověk měl jít spát, že jo? Hele, já bych řekla, že úplně ne. Tak. Já jsem usnula na dabinku, Záleží, prostě co dabujete. No to je pravda, jo? Prostě když je to nějaká blbost nudná, tak je to na spaní, ale pak můžete mít komedii, nebo můžete mít prostě drama, takže zase brečíte. A nebo dřív, jak se dabovalo právě ještě ve dvou, tak když kolega měl dlouhý dubbing, anebo mu to nešlo a pořád se to vracelo a opakovalo, no tak se mi stalo párkrát, když jsem byla unavená, že jsem trošku zdřímla. Já jsem teda měl jiný problém. Já jsem několikrát dostal takový záchvat smíchu, že mě vykázali. Taky známe. A stačilo třeba, když jsme to jeli po 8 a padal žebřík, tak já jsem jenom řekl, proč padá pořád na stejné místo. A dostal jsem z toho sám hysterický záchvat, jo. Jak jsem vtipnej nečekal. Ale ona to byla porucha z té tmy, jako já byl unavený v podstatě. Byl jste vtipnej. A vy máte teda, počkejte, no a tak vy kromě teda samozřejmě dubbingu, ale tak v rámci možností a příležitostí, jak to dneska je, se pohybujete na tom hereckém pódiu, který je nevázaný hodně nebo z většiny, že jo? A co z toho teda je taková ta vaše láska kromě dubbingu teda ještě? No tak nejradši dostáváme hlavní role, že jo, v nějakých celovečerních filmech. To je jasný. No. Jo, to jako jasný, že jo. To je jasný, čili potom, to je oblast čekání. Potom máme rádi třeba dostávat i role v televizních seriálech. Ano. Jo, to taky jako, ještě jsme brali. No. Ale víte co, já jsem teď viděla Oscary. Že to bylo včera, nebo předevčírem. A teď si nemůžu vzpomínat, jak se jmenovala ta čínská herečka, ale ta řekla, dámy, nikdy nevěřte nikomu, kdo vám řekne, že jste za Zenitem. Takže pozor, ty hlavní role a ty Oscaři a lvy nás pořád čekají. Já vím, ale já na tyhle ty pořekadla z těch slavností tolik nedám. Oni tam jsou všichni tak dojatý, že přes slzy ani nemůžou mluvit. A děkujou rodičům, dětem, sami sobě, kapsám, usaka, všemu děkujou. A mně to přijde, že to je taky představení, takový divadlo, který k tomu patří, i když oni to často myslejí upřímně a pro ně je to samozřejmě významná výhra,
ale já myslím, že to, jestli je žena za Zenitem nebo ne, opravdu její věc a nepotřebuju na to nějaký instrukce z Oscaru. Nevím, co to tady vytahuješ, jako o kom mluví, že? Co trvojíš? Co tady vůbec klidně o sobě. Říkáš? No jako, že budeme třeba dlouho čekat, víš, na, že budeme čekat na toho, no, na, tak, tu, na to ocenění. No ano, ocenění. Takže právě, že nikdy tak není pozdě, že každý má 5 minut slávy svý. Chcete role nebo ocenění, to se taky musíte rozhodnout. No, že přesně. No? Protože ocenění bývá za ty role, ale někdy se dá dosáhnout ocenění bez rolí. No a někdy rolí bez ocenění. A někdy rolí, těch hodně může být. Těch je nejvíc. Těch může být hodně. Ne, ale tak druhá pravda je, že herecká práce je taková, to není nikdy pravidelný. Je to tak. To není nikdy kontinuálně jaksi vyrovnaný. Je to hodně, pak je málo, no tak to k tomu patří. Prostě každý zažije chvilku slávy, no, že? Pak zas nic, pak zas chvilku, jo? No, to tak je, no tak druhá pravda je, že pokud to člověka naplňuje a dělá ho to šťastným, tak mu stojí za to tak žít, no. Je to tak. Jinak by mohl chodit do kanceláře od 8 do 4 a v půl pátý bej doma. A prosím tě, ten Bodyguard má premiéru kdy? Bodyguard má premiéru 23. března. No tak to je za chvíli. No. To už je hotovo, už jsou generálky teda. Už jsou hotovo, no. Už jo, už to docela šlape, takže už jsem klidnej. Už seš klidnej. No to seš taky. Často ty režiséři ještě na poslední zkoušce jsou na nervy a tak dále. A ty vždycky už takový týden předtím to máš všecko hotový. Jo. No tak hele, důležité je to dobře obsadit. Víš, to je pravda. To je základ všeho. Když to je dobře obsazený, tak máš... Tak si ulehčíš hodně práce. Ulehčíš si hodně práce, no. A pak ty lidi to docela baví, hudba je parádní. Mám výbornou asistentku, mám sedí. No asistentka je základ. Asistentka je základ. No a v Plzni teda už jenom dohráváš? Jenom tady tuhletu komedii, no. Muzikálu, no a... Jinak já vlastně už moc tolik jako nehraju, protože já už jsem si řekl, že všechny grimace jsem předvedl a už se tak trošku sám sebe nemůžu vidět. Jo, no tak to je pravda. Ono to je taková profese, to herectví, zejména pro staršího chlapa to začíná být čím dál těžší. To já jsem právě viděl, to mě zaujalo. Čili vy, já jsem si říkal, zhážitková zabíjačka, to znamená, on tam přijde s prasetem na obojku. Když je potřeba, ano. A řekne, tak teď to začne. A tam ho před nima sundáte, jako nebo co? To už málo. Taky. Ale to se jako dneska je to vachrlatý, protože vám řeknou, že jste hnusný na zvířata, že? Přesně tak. Jo. Ono ale já se s tím pomazlím, klidečku. Pomazlíte. Dobře. Jo, vy se s ním trošku počochníte. Tak to musíte. Jo. Musíte takový ten osobní kontakt. No. Aby to bylo v klidu. A potom teda, když už máte to maso, tak ho máte připravený a teďko vy to nějak komentujete pro ty lidi, jako, nebo jak je to? Nebo v čem to spočívá? Ale jenom ukázky ze zabíjačky. Jako. To mám jenom přední nohu a... Dobře, tak my pojedeme domů a vy se tady dozabíjejte potom. Tak to jsem měl donést na tom boubojku, jak jste říkal. No. Aspoň nějaký salátko. A teď to nalejte vy, protože já pak jedu autem a nemůžu mít ruce od toho, nebo mi to sežere volant. Jsem si jenom čuchnul, kolik to má procent? Toto je slabší nějaká, ne? Jo. Jestli nám to tam nezředili vzadu, jako. Jo, vzadu, no. Tak nalejte. Malinko teda, jo, malinko. Já vím, to známe, 30x malinko, no. To budeš tam padla, jestli je i pro pana Odvárka, ne? No, to. Pro pana Odvárku každopádně, no tak ten se kvůli tomu chodí. Ten, ten na to čeká tady. To je na mě je to moc, to je pan Odvárka. To je pan Ovárka. Půlku, máte dneska dárku, co? Už tak tady můžete zůstat do příštího úterka, no. To je tak 70%. Není. Je voní krásně, ale. No, voní krásně, to je první štamprle. Pak tak voní celý byt, všechno oblečení. No nalejte mi asi tak symbolicky. Tak já nevím, jestli to víte u nás, jako když jezdíte autem, tak nesmíte pít alkohol. Nemáte řidiče? Nemám řidiče, ne, nemám. Ne, já si řídím sám. Je to jediný, co řídím, je auto. Tak děvčata, tak, na zdraví. Na vaše zdraví, dámy. Na zdraví. Tondo. Už jste to vypil? Už jste to vypil? Ne. Na zdraví. Ne, na zdraví. Honzo, na zdraví. Na zdraví. Tak si budem tíkat, to ještě zdržíme. Tak, paní, na zdraví. A můžeme dostat i Adidas? Jo, samozřejmě. Můžeme dát? No bodej, tak proto jsou tady pozvaný. Nabídněte. Chcete pečivo k tomu?
Adidas. Vy budete chtít asi peťu, že? Tři pruhy, pojďte na to, jak to vypadá. Já si takhle jsem pohledal. Já chci, vem si ten, jo, ty nemůžeš. Vemte si se mnou jeden. Tak. No, já nemůžu za to. Nedejte si, to je vynikající. Jsem vegetarián. To je jedno, to je jak sněženka. Tak si dáte buchtu aspoň? Dáte si buchtu? Dám. Tak šup. To je od babičky. Tohle. To máte pro vegetariány. A to je hezký. To musíte taky ochutnat. Já si to nasypu do tašky potom. Do tašky, jo? To jsou vlčnovský dolky, nejsou? To je takový... Zajímavá kombinace koláč slivovice. No, to tak, na zdraví. Tak na zdraví. To je takzvaně čistička, to si jako jde. Do dna? Do dna ne. Když tak si dáme do druhé, ať nekulháme. No, Pepičku! Takhle, já jsem chtěl říct, že je to nádherný. Proč mám déjà vu? Ne, je to nádherný, já jsem chtěl jenom říct, já za chvíli budu muset jít, jo, ale můžem tady jako si takhle pobejt pěkně, ale chtěl bych, kdyby lidi viděli kousek té zabíjačky, co děláte třeba někde pro firmy nebo při nějakých akcích. Ještě bych si tady dal kousek toho. Tak aby, pustíme nějaký video? To je tvoj dom. Mě začínáte tady dirigovat, ale. Ne, to... ne, že bychom nemuseli nic dělat, že bych si tady odpočnul. A my máme vůbec... nějaký video s váma? Já nevím, toho nevím. Já myslím, že jste přines něco. Mohl jsem vzít něco, že? Aspoň bych tady nemusel dělat. Ne, ale tak budeme to ukázat, ne? Můžem, no. No tak, jsem za 5 minut zpátky. OK. Tak co? Každý si vezmeme svou nohu. Každý svoji nohu, ne, no. Tak abych to nezmrskal nějak. Máme tady málo místa, ale, že? Jo, tak to můžeme posunout trošku, ne? Dáme to? No dáme, no. No, tak já půjdu se zázenýma zádama domů. Ne? Dobrý, tak. Takže tak jako... si přebrousíme nože. No tohle je taková, tomu nevěřím, že tohle ne. To je taková jenom finta. Jo, jo, jo. To už nebude řezat, to já již ty. Ne, ne, tak každé. Já vám to ukážu, počkejte, tak ještě jednou. Pojďte. Na to jsem nikdy nevěřil. Víte, co je nejdůležitější? No. U řezníka. No. Co je nejdůležitější? No. Tak schválně, co myslíte? No nevím. Tak když vám to ukazuju, ne? Broušení. Ne, ne, ne. Nůž. Každý říká, že ostrý nůž, ale to není pravda. Není. Vždycky je chuť do práce. Jo. Tak. Tak co? No máme tady každé jednu nohu. Tak odřízneme nožičku. No. Jo. Hlavně se nevytahujte, jo. Kousek víš? Tady? To už je moc. Yeah. Tak tady nebo co? Zkuste, já nevím. A proč je to? Já mám nějakou tvrdonožku. Můžu to zkusit? Ukažte. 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 To fakt máte ostřejší, no. Vy jste to stupil. Jo, takhle. Tak to ulomím, jo. Že vás nerozflakejte to divadlo. Jo, pardon, takhle. Pardon. No tak, tak dobře. Teď uřízneme kolínko. To je zajímavé, když to děláte, ve mně to vyvolává takový úplně jako vražedný asociace. Tak to necháme, půjdeme si sednout. A vy byste furt seděl, člověče. Víte co, já jsem stával kvůli vám ve tři. Rozumíte? Já jsem si čekal, jako, že si tady odpočnu a vy chcete nějakou práci. Ne, tak víš, ale... Víš, zase víš. A jako, jaký je rozdíl, když to udělám tady? Protože tady je ten kloub, pojete, tak to chytnete, tak tady cítíte ten kloubek. No já ho necítil, tam nesahal. Tady ho máš, jo, on jde v machu dá. Tak na to, jo? Jo, prostě tady pojete, jak to, tak to vemem, tak to cítíte, jak se tady hejbe v tom kloubu, tak v tom kloubu. V tom kloubu? V tom, mimo kloubu. Ale já to budu dělat taky tím vaším, uhněte trošku, jo, ať vás tady nerozpádám. Ježiši, já jsem zapomněl vzít náplast. Ty hajzle. Půjďte, já to zkusím, To jsem, jak to tak vidím, tak jsem měl radši vzít nějakou bandáž. Ale pojďte, to je, vidíte? No. Jsem říkal, víš. Já vím, no tak já to tak neznám, no. Ale tohle to mě baví, jako. To je možná dobrý mít doma, když člověka někdo naštve, když jim, tak ale. No. Tak, no, tak je, jako. Každý něco, já nic. No, tak jste zase na řadě.
Já bych tam tu kůži nechal. Dobře, tak ho tam nechám. Pojď, některý lidi to mají rádi s tou kůžičkou. Takže, dobře, tak to otočíme, tak? Vy nechcete, já sám nebudu. No ne, tak vy se nalijete a podříznete i mě. To ne, ale... Ne, a tak ukažte, jak to dneska teda dělat. No tak já s váma nemůžu tady vůbec soupeřit, že jo. Jste mistr, tak to tady zahodíme a budeme dělat klobásy. Ne, tak teďka ještě udělejte tuhle tu machrovinu. No, jednu. Ale pomalu. Já se bojím. Oni nám něco přinesou. Tak, a teďko už jo, no, tamhle bedinka. Kdybyste byli tak hodnej. Už to máme hotový. Výborně. Hned to můžeš odnést. Děkujem. Děkujem. My jdem dělat klobásy. Chcete? Jo, rád bych. Ale není to od krve? Tak já vám dám čisté, no to. Ten jde temně. Od krve, no. Dobrý. Tenhle bude až za chvíli od krve, no. Od vaší? No, bojím se, ale uvidíme. A teďko teda... Já ty nože schovám teda radši, co vy na to. No, oni říkají nehádat se v kuchyni, to je kvůli tomuhle domů, no. Jsi takový čistotnej, že jo? To musí být. To otřel asi to... pětkrát, no. Tak ještě jednou, tady ještě jsme tady nechali jako hygiena základ. Jo. No, jasný. To musí být. To musí být. Vepřové střevo. Ano. Stírané. Poznávám ho. Průměr 32-34. 32-34? To je kalibrovaný. Jak 32-34? To je průměr. To je průměr. A průměr je jedno číslo, ne? To není pravda. Je různý... Je vnitřní průměr a vnější průměr, nebo co? Ne, ne, ne. Myslím, toto je průměr střívka. No. A je rozdílné střívko. Ještě bývá tlustší, že jo, třeba na špekáčky. No a vy jste říkal, že tohle je 32-34. Ano. A já se ptám, je to 32 nebo 34? To je rozmezí. 32 až 34. Musíte říct, jak je to 32 až 34. Protože v tomhle jako jsem docela dobrý. Tak to doděláme? Kolik tam toho je? 10 kilo. Tam je 10 kilo? No, bylo tam 10 kilo, bylo. Už máme. A tohle kolik z toho venku asi? Víc jak polovina. Jo, no tak to ještě uděláme. 32, 34 mi tam dejte. Se vás nechce, ne? Co? Nechtěl jste mě nechat sedět a teď se vám nechce. Ne, já vám to tam nechám navlíknout a vám ukážu, jak se s tím točí a půjdu si sednout. Jo, jo. 32, 34, no. Máte to vypláchlý to střevo, jo? Mám vypláchlý, samozřejmě. Já jsem zažil případy, že to nebylo vypláchlý. To bylo u čeho? U jiného řezníka, no. Tak jedeme, jo? Ještě ne. Uděláme soup. Já tady nebudu, že být do rána, že? A vás to tak baví? Já vám to popravím. To jste sem nemohl vzít něco fungujícího? Tak mohl jsem vzít na elektriku, že? No. Ale to není tak zábavný. To není. Už jedu, hele. Ale já jedu takový střední tempo, aby to bylo tak akorát, jako. Tak máme čas, tak jedu tam spíchat, no. No tak já bych rád se dostal k ránu. Dobře, stačí. Jo. Dobro, to došlo? Došlo. Jste vzal jenom trošku, aha. A zase, no tak a zase chcete, abych motal? Tak jak chcete vy, jako jestli... Jo, vy jste sem šel, abych vám tady nějakou udělal práci. Pojednu dál, tady tak. Zmačknu, změřím. Tak, přes... A jedu! Víte, je to strašně jednoduché. Ale, jako ne, já to dělám jako ona, mě se smějou, vám ne. Můžu to ještě zkusit, třeba to bude hůř, to druhý. Co jedu na to. Já ale, to dělám jako dobře. Strašně šikovnej, pojďte jako, strašně šikovnej. Já vím, že jsem šikovnej. Šikovnej a dobře zpívám, no. To je hrozný, jaký to rozdíl, jo. Vás to vypadá, když vás něco svědí jenom. To víte. Gratuluju. Trošku kýl a není problém. No, krásný. Tak chcete si sednout na chvilku? Tak já bych se i lehnul, kdyby to šlo. Celodenní práce. Čili vy jste tam celý den, oni mají nějaký program a vy tam si stranou... Ten program je to ta celá zabíjačka. Jo, a vy to komentujete, říkáte, co děláte, můžou si to zkusit trošku. Přesně tak. No, to je dobrý. Vypijem demižonek. Vypijete demižonek. Nebo někdy dva. Záleží, kolik je lidí, rozumíte? Rozumím, no.
Tak ty lidi... Když máme 300 lidí, víc demižonků. Záleží, jak je velká akce. Musíš se počítat s tím, že po zabíjece 2-3 dny se jaksi vzpomíná doma ještě. Někteří se probouzí. Někteří se probouzí. Ale ne, tak mně se to zdá krásný, protože ono je taky krásný na vás koukat, jak to umíte. Děkuji mnohokrát. Ani jste na to nevypadal, když jste přišel. Ale je to ukrutná dřina. Je? Jako vypadal jsem úplně jako Niman, jo? Ne, ale říkal jsem si, ten bude dobrý, ale netušil jsem, že takhle, že jo. Děkuju. To je opravdu extra třída, jak vy to umíte. A vy byste mohli někoho zabít. Byste to taky udělal dobře, jako. Tak asi jo. By byl dobrý motiv do detektivky, že ten policajt pozná, že to dělal řezník. A hledá se dobrý řezník. A na konci čapnou Vašáka a táhnou ho. A on říká, že si dá ještě jednu, aby nekulhal. Když hraješ, tak lidi nebo... To by žádlil. No. Ty ještě hraješ něco? No jenom pro děti vlastně. Pro děti. Nějaký záporný postavení. Nějaký... Nechci je o to připravit, no. Čerty, já jsem pohádkový herec, víš? Já vím, ty hraješ ty zlý prince takový. No, Saxánu hraju, tak jo. Tam se dívám na svou minulost vlastně. Saxánu ještě hrajete? Ne, ještě už, jako. To není ten film, ten film. A jo? No, ten film hraju taky, ale to je pro pamětníky. Jo, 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 jo. Ne, představení a pak Šíleně smutnou princeznu, to zase proto, že to byla šance jít do muzikálu. Já jsem šel poprvé do muzikálu, no, až takhle s kleplem ještě ke všemu, takže to máš stížený. Vy tančíte, jo. Zpíváte? My jsme to si mysleli, že tančíme, zpíváme. Oni, jo, říkají, že to tak není, no, ale... Na muzikál tam jsou zvýšený vstupny na Krasavce a tak. No, no to vím, ale tak my jsme s Bobem chtěli udělat klip v Americe, tu nám do toho skočil covid. Jo. Protože my jsme tam chtěli mít černý repery vedle sebe a že to rozjede. No, tak. Tam se nějaký černý rapper zasmál. Ne, to vypadalo na starší Bělošku, ale to nebyl smích, to byl výsměch.